Krásný dobrý den nebo večer, vítám vás u dalšího vlogu. Dneska už po druhé, kdybyste nevěděli proč, tak já už jsem tohle dneska jednou točil, akorát se stalo takový nedopatření, že když jsem vlastně přišel domů a nahrával jsem to do počítače, tak asi z hodinového vlogu se nahrálo pouze 17 minut. Takže doufám, že tenhle vlog tam bude celý. Je to díky tomu, že jak si můžete všimnout, je trošku jiný obraz, je trošku jiný zvuk, protože jsme s jednou posluchačkou, tak jako včera jsme se sešli a vyhandlovali jsme právě, abych měl možnost používat GoPro. Ještě jednou moc krát děkuju. Takže za mě super, je to teda model starý nějakých 7 let, ale pro mě super, že si to můžu vyzkoušet, ošahat, zjistit, jestli mi to vyhovuje, jaký to má výhody, nevýhody, a po případě potom se rozhodnout, jestli teda do budoucna se vyplatí do takovéhle techniky, co se týká GoPro, vlastně investovat třeba nějaký už větší peníze. Takže za mě super. Objevil jsem za 2 dny zkoumání výhody a nevýhody vlastně, takže nejdřív krátce jenom k technice, protože jsem v minulých videích říkal, že bych tohle rád sdílel, abyste měli představu, co to vlastně jakoby obnáší po technické stránce, s čím se jakoby potýkám, co se týká technologické roviny a jaký to má výhody a nevýhody. Výhoda je stabilizace, ten obraz je stabilnější, je to proti mobilnímu telefonu lehoulinký do ruky, krásně přenosný, což je super. Nevýhoda je zvuk, jo, můžete si všimnout a schválně mi napište prosím do komentáře, jaký je to rozdíl, jestli, protože já to těžko rozpoznám podle sebe, jestli je to o hodně horší, o hodně lepší, nebo jak to vypadá. Výhoda je to širokouhlý záběr, což někomu může vadit a nemusí. Ty novější typy těch GoPro kamer už nedělají takový ten efekt toho rybího oka, který tady vlastně můžete vidět. Že to je sice širokouhlý, ale je to takový jako zaoblený a protože to je v protinárazovém jakoby krytu, kde ty novější kamerky už tohle mají vychytanější, že ten mikrofon mají víc jako venku, tak ten zvuk je takový jako takový hrubší ten tón jakoby toho. Takže to, že nevýhoda. Výhoda je, že to není zrcadlově, že konečně jsem normálně, takže i v autě nebudu vypadat, jak když mám řízení na druhé straně. A paradoxem je právě, jak jde technologie hodně rychle dopředu, tak vlastně to vypadá, že některé funkce má třeba telefon vlastně o dost už dneska lepší, než mají nějaký starý varianty vlastně toho GoPro. Ale na to vyzkoušení, na to osahání si to, na to, jestli mi to bude nebo nebude vyhovovat, na to, jestli to bude nebo nebude vyhovovat vám pochopitelně, je to úplně ideální. Takže ještě jednou moc krát děkuju a myslím, že bude super si to jako vyzkoušet, otestovat a pak se domluvíme dál, po případě bych třeba GoPro zase jako vrátil, bych to mohl mít třeba jenom na zkoušku, uvidíme. Takže to je, co se týká té technologické stránky, pořídil jsem si na to stativ, které jenom pro představu stál 1800 Kč, i s opravou teda, což je hrozný, ale je vychytaný v tom, že je to vlastně jako selfie tyčka, ale zároveň to má jako trojnožku vlastně dole, kterou takhle můžu postavit, mám vlastně volné ruce a můžu normálně fungovat. Výhodu to má v tom, že já jsem si za posledních pár dní naučil psát vlastně jako poznámky do telefonu, když mi něco napadne, tak já už to nemám dřív, jako když jsem chodil do práce, tak jsem nosil vždycky v kapse třeba malý jako zápisníček. Vřele vám to doporučuji nosit u sebe nějaký zápisníček, nebo si udělat v telefonu nějaký bloček, a když budete mít třeba nějaký dobrý nápad nebo nějaký zajímavý uvědomění, tak si ho jenom prostě jako dvouma slovama třeba jako jenom, abyste ho prostě nezapomněli. Jo. Tam se říká, že platí pravidlo. Teď abych nekecal, jestli 5 nebo 20 vteřin, kdy ta myšlenka už se vám nikdy nemusí vrátit a může pro vás být docela zajímavá, konstruktivní, může to být zajímavý nápad a podobně. Takže takovýhle bločků jsem za život vyměnil možná 10 třeba plně popsaných různýma nápadama a podobně. Občas jsem se k ním vracel, nebo poznámky třeba ohledně inspirace na nějaký vysílání a podobné věci, takže to vám vzhled doporučuji. Takže to je výhoda, že vlastně telefon můžu mít vlastně k dispozici a podívat se třeba na to. Ne seznam, jak by to někdo psal, jako že je to vysílání jako podle seznamu, to nemám tady jenom, že se do toho podívám, jestli jsem na něco jako nezapomněl, co jsem chtěl třeba sdělit, nebo co jsem chtěl, aby v tom vlogu bylo. Jo. Takže po technické stránce je GoPročko pro mě zatím velice příjemný překvapení, zvuk trošku horší, obraz nevím, jak vám nebo vůbec všeobecně jako bude vyhovovat, jestli to je lepší, určitě to je lepší do toho terénu, má to lepší stabilizaci než ten telefon. Je výhodou, že na mě tady bliká světilko, když já vlastně jakoby vidím, že to natáčí. Nevýhodou, co se mi odpoledne stalo, je, že se tam prostě celý ten záznam do toho počítače nepřehrál, vůbec nevím proč, takže doufám, že teď na druhý pokus už to bude lepší.
pochopitelně, co se stává, a je to takový jako základ takového jako nešvaru, s kterým se strašně rád potýkám, stalo se mi to už několikrát, bohužel. A to je to, že pochopitelně natočí nějaký video, jaký bylo třeba odpoledne, a opravdu jsem jako měl za to, že jo, to se povedlo, to bylo prostě upřímně od srdce řečeno, co jsem říct chtěl. Dokonce jsem si to jako řekl, že to mohlo být možná i docela zábavný třeba v něčem, a prostě to nemáte. Stalo se mi to třeba kolikrát na svobodném vysílači, když jsem ještě vysílal, že tam třeba se nenahrál záznam, byl vypej mikrofon, taková noční můra. Když je to jenom u mě, OK, když je to u hosta, je to nepříjemný v tom, že jako nezlob se, nemáme to nahraní, musíme to natočit znova, takže s tím jakoby obtěžujete třeba někoho dalšího. Jo? Takže to je jenom tak jako ve zkratce k té technické stránce, kterou, jak víte, v minulých videích jsem se s váma rozhodl jako sdílet. Kdyby vás to vůbec nezajímalo, nejspíš máte smůlu, protože já bych byl rád, aby prostě byl vidět opravdu jakoby ten progres, kam se to bude posouvat, jaký s tím mám v úvozovkách starosti, nebo jakýma se zabývám povodinama, nebo co řeším nebo neřeším. Je to i proč ty vlogy vlastně točím častěji, protože to je pro mě nový a je to něco, co mě tak jako momentálně jako baví. Jo? Je to zase něco, co mě nutí se někam jako posouvat, i když to jsou třeba hovadiny, tak nějak to jako řešit, baví mě to. Jo? Proto teď netočím třeba videa, jak straně zvyklí, a rovnou zodpovím otázku, kdy budou otázky zase ve videu, v tom klasickém, co jste zvyklí ze studia vlastně ode mě z domova, budou v té době, kdy jich bude dostatečný množství. Jo? Já vždycky točím ty otázky, když se jich nastřádá tolik, aby to vydalo, dejme tomu aspoň třeba na hodinku, hodinu a půl, momentálně tam těch otázek je tuším asi 6 a ty bych měl třeba za půl hodinky, za 3/4 třeba hotový, takže počkám, až přijdou třeba další otázky, tudíž čím více se budete ptát, pokud vás něco bude zajímat, tím dříve a častěji vlastně budou ty videa s těma otázkama. Jo? A k tématickým se opět vrátím, mám to připravené, ty témata tam jsou, budu se tomu nadále věnovat, budou to ty delší pořady, jak jste byli zvyklí dřív, tady v tom se jde prostě v ní do hloubky, a spíš se zaměřují víc na jako můj soukromý život, pokud to někoho zajímá. Věřím, že to bude zajímat spíš jako užší sortu lidí, třeba spíš známí, nebo třeba přátelé, nebo lidi, co třeba u mě byli, nebo mě lidi třeba znají a chtějí nahlídnout více jako do toho soukromí, anebo je třeba zajímá to, jakým způsobem se vlastně jako člověk, když se rozhodne někam jako posunout, s čím se potýká, nepotýká a jaký tohle je. Takže otázky budou a já předpokládám sám, že během následujícího času se to tak nějak jako vyrovná, jo? To znamená, že do budoucna bych měl nějakou představu širší o tom, že bych točil, občas natočím vlog, pak do toho budu mít prostě hosta, pak natočím nějaký tematický pořad a pak natočím zase otázky a takhle by se to plus minus jako střídalo, jo? Že teď to působí trošku chaoticky, než si to jako sedne, než si na to nějakým způsobem zvyknu a přijde mi to zase úplně třeba jako přirozený a začne to mít nějakou strukturu, jo? Takže vydržte se mnou, mějte strpení nějakou chvíli a určitě to dostane nějaký jakoby rozměr, který bude smysluplnější, jo? V tom, aby to nebylo krok na přeskáčku. Dneska vysílání bejt mělo na téma vlastně porodů a vůbec porodnic, bude velice zajímavý, myslím, že to je velice zajímavý host. A nicméně paní mě požádala, jestli bychom to nemohli posunout na jiný den, protože dneska měla někde moderovala, jo? nějakou přednášku nebo nějaký vysílání nebo něco podobného, že je teda dost umluvená. A já jsem s tím souhlasil, protože já zase nemůžu zítra mám já pořád s Ondrou a v sobotu. Takže v sobotu by měl být, pokud zase se něco jiného do toho nenachomítne pořad, který bude o porodech a o porodnicích. Na ten se těším, věřím, že bude zajímavý. Já jsem to dokonce nabízel i partnerce, jestli by to nechtěla natočit ona, protože já jako muž, abych točil pořad o porodech, když o tom jako muž pochopitelně nemůžu vůbec nic vědět. Třeba rozumím té symbolice toho porodu, toho znovu zrození se, anebo vlastně jakoby dání, ať už do toho prostoru jako vytvoření nebo manifestace vlastně toho třeba vnitřního dítěte a tu následnou komunikaci, nebo co nám skrz ten život vlastně jakoby to naše dítě ukazuje, protože jsem otcem, ale přece jenom porod jako takový jsem prostě nezažil, pochopitelně. Byl jsem teda u porodu mý partnerky, ale to je asi úplně něco jiného, pochopitelně. Ale partnerka nicméně nějaký stůd, nějaký jako dlouhý do toho lámu, ať já tak, nebo lámu, jako ani nepřesvědču. I Ava třeba z příznaků jí nabízla několikrát, tak třeba moderuje nějaký věci a podobně, zůstává v ústraní, zatím nechce, tak uvidíme třeba do budoucna, se dočkáte nějakého pořadu, i třeba od Verči, nebo bychom natočili třeba nějaký společný, co by vás třeba mohlo zajímat. Dnes byl pro mě velice zajímavým dnem, to bylo proto, že měl jsem sen, šel jsem spát hodně pozdě ráno, nebo hodně pozdě jak pro koho, šel jsem spát asi ve 4,
s tím, že druhý den vlastně jako mám sezení třeba až já nevím, od 1 hodiny, takže to dospím, že prostě v pohodě. A ve snu slyším, děti pojďte, vrhneme se na tu áju. Já si říkám, děti, to pojďte na áju, jo. A takový jako hlas takový mě jako povědomej vodníkať. Říkám si, proč by děti měly chodit na áju, jako co to je. A jak jsem se probudil a zjistil jsem, že se mi to nezdá. Že začala doma distanční výuka, ona teda trvá už pár dní, ale zatím mě to nezbudilo. A my to máme doma udělaný, takže máme vlastně 2 oddělené pokoje, máme ložnici a dětský pokoj vlastně vedle sebe, ale máme tam vlastně probouraný vchod, to znamená, že ty místnosti jsou průchozí. Je to z toho důvodu, že v dětském pokoji je krb, kde topíme, a vlastně snáze se takhle vytopí obě dvě místnosti vlastně jedním krbem, než aby se topilo jenom vlastně jakoby v tom dětském pokoji, kde je prioritní, aby bylo prostě vždycky teplo a pohodlí. My zase tak náročný s partnerkou třeba jakoby na tohle nejsme, ale hlavně, aby Eliška prostě měla teplíčko, takže tam se topí prioritně. A vytápí se tím částečně vlastně i ta ložnice. Jo? To je důvod, proč je to průchozí a proč já jsem to vlastně slyšel. A právě mě to vzbudilo. A oni to mají jako zkratku pro angličtinu. Že jako pojďte děti, vrhneme se na tu angličtinu, tak pojďte děti, vrhneme se na tu áju. Tak já slyším ty děti jako, a teď jako, co, jak to děti na áju, jako, co to jako je? Velice zajímavý. Jo? Ono to bude mít pro mě třeba hlubší souvislost, jo? Protože dneska jsem viděl třeba na internetu, že vydali nějaký článek, jak zabavili ayahuasku, která se sem vlastně pašuje z Polska. Přitom tam nebyly, jediná fotka tam nebyla ayahuasky, byly tam fotky foukaček a rapéček, udělali z toho nějakou drogu. No úplně vidět, že to psal člověk, který tomu naprosto nerozumí. Nejenom, že to jako, tak jako zvohyzdili a udělali z toho nějakou hrůzu, i když bylo tam, že se to používá k ceremoniím a tak dále, ale no úplně to psal nějaký opravdu hovát, který vůbec neví, o čem to je. A to nechci jako nějak jako idealizovat, jo, ale myslím, že o těch věcech by měl psát člověk, který jim rozumí, a ne úplně takovýhle prostě jako nesmysl. Jaký aspoň specialista do té policie třeba, když už potom jdou tímhle způsobem. A dneska jsem měl zrovna sezení s paní, která dlouhodobě užívá třeba jakoby tady toho pomocníka někde mimo zahraničí, byli za oceánem a tak dále. Takže nějaká taková zajímavá symbolika tam třeba pro mě bude, jo. Ale byl to zajímavý budíček, pojďte děti, jdeme na áju, tak to bylo hodně zajímavý v této. Nastala situace, která mi přišla taková pro mě velice zajímavá a opravdu ji znám v podstatě z těch vtipů, jo. Teď jich lítá na internetu velký množství, co se týká té distanční výuky, a já jsem to zažil na vlastní kůži. To znamená, vzbudila mě vlastně dcera a její z vedlejší místnosti nějaká distanční výuka, učili se češtinu a právě se chystali na tu áju, na tu angličtinu, a teď říkám, dobrý, jak už jsem vzhůru, říkám, ty 8 hodin, taky nerozumím, proč to musí začínat v 8, když třeba na 2 hodiny, proč ty děti nenecháte vyspat, ale dobře. A říkám, tak jo, tak si odskočím na záchod, půjdu si zapálit, půjdu se oblíct, protože já spím nahej a já si oblečení nechávám v obýváku nebo v kuchyni. Jo, já se neslíkám jako u postele, ale slíknu se v obýváku, tam si nechám věci třeba na židli a jdu se lehnout do postele. A přesně nastala ta situace, jo, že já bych musel vlastně vstát, jít nahej do toho obýváku, ale já bych šel kolem toho pokoje, kde byly otevřené ty dveře od té dcery, a tam je prostě ta kamera s tou celou třídou a s těma učitelkama, a fakt bych tam prostě prošel nahy. Říkám, no to je jak z blbýho vtipu, pochopitelně, že jo, říkám, tak asi budu muset počkat, no. Tak jsem chvíli poslouchal, co se vlastně učí, tam tak za chvilku jim hodina skončí, a poslouchal jsem, a teda musím uznat, že já školský systém opravdu nemám rád, měl bych úplně jiný představ o tom, jak by mohl nebo nemohl fungovat, ale ta učitelka má nekonečnou trpělivost. Učili se zrovna synonyma a antonyma, nebo ne antonyma. Když je to stejný význam, jak je to synonymu, a když je to opačný význam antonymu, asi nejspíš možná, jo. A teď jako, bylo to opravdu zajímavé, když říkám, za tu trpělivost to jako smykám a to teda jako opravdu jako uznávám, že to je zajímavé. Ale bylo zajímavé, jak se člověk jako vrátil částečně opravdu jako do toho dětství. A jak ona pokládala ty otázky, protože já jsem říkal, no nic, tak ještě chvilku třeba zaspím, tak jsem se otočil na druhý bok a prostě to nešlo. Už ten mozek mi to nutilo k těm odpovědím, ona se něco zeptala a mě tam automaticky naskakovaly ty odpovědi. A ještě měli tu variantu, kterou jsem postřehl, když třeba Eliška něco nevěděla, tak jako odběhla od té kamery do toho obejváku za tou mámou, vrátila se před tu kameru s tou odpovědí. Jako šla si to načíst toho kolektivního vědomí a tý učitelce odpovědět. Myslím, že jí to asi muselo být úplně jasný, jak to probíhá. Takže takový to šuškání, ty nápovědy. Fakt jsem měl ty tendence taky jako napovídat, nebo jako odpovídat na ty otázky. Takže jsem se trošku vrátil jako by do té školy a
pro mě velice zajímavý takový jako zpestření vlastně dnešního rána. I co se týká nějakého určitého humoru, naštěstí jsem byl takový, jako jsem fakt nevstal a nešel jsem prostě nahej kolem toho počítače, nebo vlastně kolem těch dveří, kde by to bylo vidět, protože Liška má svůj počítač vlastně jakoby u sebe v pokoji a opravdu má nastavený tak vlastně jako na ty dveře, takže bych tam prostě vidět byl, to by bylo být faux pas, si myslím, jako bych zaslechnul z toho počítače a zdravíme tatínka, koukáme na lehko po ránu, no byla taková zajímavá představa. Takže tak to probíhalo moje dnešní ráno, co se týká jako distanční výuky a takovýhle zkušenosti s ním. No. Co si o tom myslím nebo nemyslím, mě to vyhovuje. Já jsem rád, že je to celé doma, já jsem rád, že netráví ten čas v té škole, ač je to za takovýhle podmínek a chápu, že spousta lidí to má relativně velice složitý, protože prostě nepracuju z domova. My pracujeme z domova oba s partnerkou, no, partnerka má, dejme tomu, nějaký druh brigády vlastně na dálku, si není tajemstvím, že třeba dělá právě pro příznaky transformace, že stylizuje vlastně jako ty články, co vidíte třeba na tom webu, tak dělá moje partnerka a já se věnuju tomu, čemu se věnuju, což asi víte většina lidí. Takže pro nás to jakoby nějaký problém není, ale rozumím tomu, když má někdo jako klasický standardní zaměstnání, takže to prostě může být fakt průšvih a tohle prostě tady nikdo nedomyslel a vůbec čím víc jsou nějakých takových zákazů, pravidel příkazů, mám pocit, že jsou čím dál tím stupidnější, nesmyslnější, včetně různých nějakých úplně nepochopitelných výjimek a dalších takovýchhle věcí. Ale to si myslím, že není ani lidský, to je debilní faktor jako někoho toho takových těch pseudo lidí, co tam jsou, ale musíme si, nebo měli bychom si podle mě uvědomit, že to jsou opravdu loutky. To jsou lidi, kteří tam jsou od toho, aby na ně odtejkal ten kanál těch našich vlastně jakoby nedávek a vsteků a tady to, a jim je to úplně ukradený. Od toho oni tam jsou, za to oni jsou poměrně dobře placeni. Ne za to, aby řídili tenhle stát, ale za to, aby na sebe nechali řvát. A já bych jenom rád upozornil, že si myslím, že pokud vy plejtváte svoji energii drahocenou, životní na to, abyste se naštvávali nebo nasírali, anebo prostě se nechávali vyprovokovávat k nějakým jakoby externím reakcím, který vám hejbou žlučí, vám to ničí zdraví, vám to rozhazuje psychiku, vy jste potom nevyrovnaný, frustrovaný, necháte se potom lehce zmanipulovat, vystrašit, vyděsit, tak jako to je to, oč tu vlastně běží. Snížit to vědomí, snížit tu úroveň těch vibrací, dostat ty lidi do strachu, protože pak se s nimi relativně velice jednoduše manipuluje a tak dále a tak dále. To mě přivádí k demonstraci, která byla. Jak